Stojí v poli hůlka, na té hůlce kůlka a v té kůlce plno kuliček. Tohle je Maxet. Mezi máky můžeme najít až 100 druhů máků. Jsou mezi nimi rostliny léčivé, potravinové, plevelné i okrasné. Nejdůležitějším druhem je mák setý, pěstovaný pro olejnatá semena a farmaceuticky významné alkaloidy. Morfin, kodein a jiné. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz nám čížečku, jak se jo mák. Aj tak, tak se jo mák, aj tak, tak se jo mák, aj tak, tak se jo mák, tak se jo mák. Plnokvěté formy s roztřepenými okraji korunních lístků se pěstují pro okrasu. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz nám čížečku, jak roste mák. Aj tak, tak roste mák, aj tak, tak roste mák, aj tak, tak roste mák, tak roste mák. Mák setý patří mezi olejnaté rostliny. Z vylisovaných semen se získává mákový olej. Čížečku, čížečku, ptáčku maličký, pověz nám čížečku, jak kvete mák. Aj tak, tak kvete mák, aj tak, tak kvete mák, aj tak, tak kvete mák. Mák setý je jednoletá rostlina, pěstovaná už v mladší době kamenné, antickém Řecku či v Egyptě. Její plody, makovice, jsou v době zralosti uzavřeny. V tom případě se jedná o mák hleďák. Nebo se otvírají dírkami mezi paprsky blizny. Pak se jedná o mák slepák. Semena bývají šedomodrá, méně často bílá, žlutá, růžová, hnědá a černá. Latex vytékající z nezralých makovic na vzduchu rychle tuhne a mění se na pryskyřici tmavě hnědé barvy. Opium. Proto je pěstování máku v některých státech zakázáno. V Afghánistánu pěstují taky hodně máku, ale boh ty z něho nepečou. V 9. století se dostala z oblasti Persie na území dnešní Číny, kde se později přibližně v 18. století stalo opium významnou silou ovlivňující společnost. V 19. století se při operacích používalo morfium jako sedativum a anestetikum, ale je silně návykové. Česká republika je ve světovém měřítku nejvýznamnější legální pěstitelskou zemí. Na území dnešní České republiky se mák ve velkém jako olejnina začal pěstovat počátkem 19. století. Cip, cip, cibulenka, mák, mák, makulenka. Když jsem byla malička, chovala mě mamička. A teď už jsem veliká, musím chovat jeníka. Český potravinářský mák je velmi kvalitní a proto má ve světě velmi dobrou pověst. Zrálá semena slouží k výrobě makového oleje, jako náplň do moučníků a koláčů, přípravě jídel například šulánků s mákem, ke zvýraznění chuti při vaření i pečení. Chuť připomíná oříšky. Mák řadíme mezi chlebová koření. Používá se k sypání sladkého i slaného pečiva. V České republice se pěstuje nejvíce potravinářského máku. Mám ráda makové buky. Uvíjíme věneček ze všech našich kytiček. Zaplétáme do věnečku lístek, kvítek i větevičku. Jaké jméno máš? Mák setý, tak pojď mezi nás. Je, co tam máš? Ještě. Ještě? Ještě trochu? Počkej, já ti tam toho dám, ta ruškovnice. Tluču, tluču, mák.
ale nevím jak. Povězte mi, paní mámo, jak se tluče mák. Aj tak, tak, tluču mák, aj tak, tak, tluču mák, aj tak, tak, tluču mák, tak, tluču mák. Stojí, stojí domeček, je v něm plno dětiček a zlatý klíč nemohou jít pryč. Co to je? Makovice. Takhle, takhle, tak, tak se mele mák. Na ty dobré koláče, které máma upeče. Mám ráda makové mlíko, je dokonce lepší než kodavý. Víš, proč jsem sbírala ty makovice? Víš proč? Měli jsme mít makové buchty, ale teď se mi akorát rozsypaly. Plyší mák. Vlčí mák je jednoletá rostlina, která se rozšířila mezi běžně člověkem pěstovanou květenou, polí a luk. Korunní lístky máku vlčího se již od dávné minulosti využívaly na léčbu plicních chorob a jako uspávací prostředek. V současnosti se droga uplatňuje omezeně. Občas se přidává do syrupů nebo čajových směsí. Převážně však jen pro zlepšení jejich vzhledu. Účinkuje tlumivě na dýchací ústředí. Zmírňuje kašel a dráždění ke kašli. Zlepšuje a ulehčuje vykašlávání. Květ vlčího máku je v dnešní době neodmyslitelným symbolem oslav Dne válečných veteránů. Proč právě vlčí mák? Každého 11. dne, 11. měsíce v roce, přesně v 11 hodin, se ve Velké Británii na 2 minuty zastaví život. Tento zvyk trvá již od roku 1919. Jako symbol uctění památky padlých v den podpisu příměří na konci první světové války. V tradici dvouminutového ticha se v roce 1921 přidal symbol rudého vlčího máku a podnět dala právě založená britská legie, jež pomáhá všem bývalým vojákům, kteří se účastnili válečných konfliktů. O symboliku vlčího máku se nevědomky zasloužili vojenský lékař podplukovník John McRae z kanadského Ontaria, který v první světové válce sloužil v Evropě. Ačkoliv byl vojenským chirurgem, na útrapy a bolest zraněných vojáků si nemohl zvyknout. Svoji bolest mírnil psaním básní. Zvláště se ho dotkla smrt přítele a bývalého žáka poručíka Alexise Helmera. Očitý svědek seržant Cyril Allison popsal, že toho rána, kdy vál jemný východní vítr, se vlčí máky mezi hroby jakoby vlnily. John McRae svou bolest vepsal do básně, ale papírek s ní zahodil. Kolem jdoucí důstojník jej však zvedl a poslal do Anglie. Časopis Punch publikoval báseň 8. prosince 1915. Tradice nošení vlčího máku se John McRae nedožil. Padl před koncem války. Ve Flandrech rozkvétají máky. Tam, kde řád hrobů křivolaký nás hlídá. A vysoko v dáli snad křivani se rozpívali. Však děla přehlušují ptáky. Jsme mrtví, avšak ještě včera. Než jitro přišlo do večera, my lásku znali a teď spíme na polích flanderských. Vy buďte ti, kdo v boj se dají, když z rukou našich upadají pochodně. Zas dvihněte je výš, zradíte-li, pak neuhlídá kříž náš klid. Ať máky rozkvétají na polích flanderských.